Starec lidi, Gear Vlog s Mikem, hned video po vape vlogu a zase pokračování mod kávíček. Takže, boom, Ruby Blend. Ruby Blend je směska, dámy a pánové, směska arabiky a robusty. My bychom měli dostat hodně kofeinu, měli bychom mít výrazně kafe a měli bychom ho mít zjemněný tou arabikou brazilskou, takže by měly být čokoládový, oříškový tóny. Vzhledem k tomu, že tohle je druhý video, který natáčím, to kafe mě po otevření vonilo krásně jak Nutella. Fakt doslova a do písmene jak Nutella. Předtím jsem to dával dost jakože na knap na předchozím videu, takže dáme espresso, dáme cappuccino a trošičku víc zjemna. Ubereme na mletí. Odpustíme vodu a dáme si rychlý espresso. Pozor, je v tom robusta, takže bude to síla. Distributor vždy potřeba u bezedné páky na tuty. Ideální suprová věc. A vyzkoušíme, co se mně povedlo teďka v rámci malinko hrubšího mletí a myslím si, že i malinko menší gramáže kávy. Předtím byly černý hrničky, teď dáme bílý. Preinfuze 2 vteřiny, spařit to kafe pitně. Jo, tohle teče líp, tohle se mně určitě líbí víc, takový myší ocásek, tak to má bejt. Ten prout kávy, nikdy žádný channeling nevidím. Což je super. S tou kávou se dobře pracuje, asi nemůžu absolutně stěžovat. Zrno je zase středně pražený, není to nic dotmavá, vypečenýho, hnusného, co vám dá jen a pouze hořkou chuť. Je to prostě kafe na chuť. OK, 28. vteřina. A teď mám správný espresso, to znamená nějaký centimetr do vrchu hrnku a jsem absolutně spokojený. Jdeme ochutnat. Tohle je i trošku jiná chuť, zase s tím mletím hrubším, nejjemnějším, s tím hrubším mletím a s rychlejším protokem kávy. Ale furt je to hodně brut, je to hodně drsný kafe. Tohle je fakt doslova a dopísmené ranní probouzeč. To kafe... Toto je ten správný přechod z Turka na espresso. Tady mám takový ten dojem klasického českého turka, se vším všude, je to hrozně výrazný, hrozně hořký. Není tam žádná, já víceméně nevnímám žádnou aciditu, ale té hořkosti vnímám raketu a po vůni takhle nevnímám Nutellu, tak jak jsem ji cítil, když jsem otevřel to balení. To je prostě kafe, kávový kafe, turek, hotovo, tečka, zameteno. A teda... Jakože jo, jakože hodně výrazný, až se mě z toho zatínají nejen ruce v pěst, ale i prsty na nohou. Jo, prostě prsty na nohou zatnuté v pěst a jdeme na to kafe. Beze strachu. Tohle je fakt normálně, toto je nastřelovák. Přes oběd, já jsem na druhém videu doporučil dát to i večer. Jedině, když budu chtít zůstat hodně dlouho zůru. Rozhodně třeba po takovéhle kávě nejít cvičit, jo. 2 hodiny, nic prostě. Žádné cvičení, asi to docela hodně zvedne tlak a pohne to s hercnou. Takže po pozření takovéhle kávy bych byl opatrný. Já ne, já jsem zvyklej, takže já hned na to frknu cappuccino. Já jsem na předchozím videu dával Tatra mlíko, není to dobrá volba, absolutně ne, takže zvolím olmácký selský. Hej, tady to teče úplně mega, to teče jak horká čokoláda roztopená, to se mně líbí. Takhle si to představuju ještě pár vteřin a už začíná uncrntávat, takže ho rovnou necháme takhle zdejchat. Nachystáme mlíko. To
pijme jiný kafe. To olmácké mlíko mi udělalo mnohem lepší mikropěnu. Chuťově je taky lepší. Ej, prostě Tatra mlíko je dobrý samo o sobě. Tohle to Tatra mlíko, dlouhotrvanlivý. Je sladký, blablabla. Tady tohleto, to selský mlíko, sice nevydrží tak dlouho otevřený, ale chuťově do toho espressa mi sedí mnohem víc. Je to... krémovej projev. Ta hrubost té smíchané robusty s arabikou ustoupila. To se mě teďka líbí aktuálně. Teď mě to baví mnohem víc s tímhletím mlíkem, než na předchozím kanále s tou Tatrou, která prostě neudělala ani dobrou pěnu, nic, a bylo to takový prostě typický hospodský preso s mlíkem. Teďka je to cappuccino a je to vidět i na hrnku. Prostě je to... je to dobrý, tyjo. Cappuccino mě z toho sedí mnohem víc než espresso. Cappuccino je takový jemnější, kultivovanější, ale pořád tam mám zachovaný ten krásný poměr mlíko plus kávová nahořklá chuť. Nezabil jsem to ničím, nepřibyl jsem to mlíkem, neubil jsem to úplně, což je zase takový špatný český hospodský zvyk, když někde mají stroj na espresso, tak vám udělají horký mlíko. Vodový horký mlíko. Jo, po většinou, neříkám, už se to lepší ta situace v rámci kávy po České republice, ale pořád je to, když teďka v rámci období covidu, jako úplně ne, že jo, jasně, v období covidu si dám takhle na prd a tak možná doma, ale předtím to prostě bylo hodně špatný, takovýhle domácí cappuccino, já jsem pozval spoustu svých známých na cappuccino a na kafe a pak mě říkali, že mě za to nenávidějí, protože nemůžou do normální hospody přijít a dát si cappuccino, protože už jim to nechutná, už vnímají, jaká je to srákora. Jo? Já proto, když si někde dávám kafe, tak výhradně kavárna a nekoukám samozřejmě pod ruku, já to sám nesnáším, když mi někdo kouká pod ruce, když dělám kafe. Je to hrozně nepříjemné, člověk je potom nervóznější a jako nedělá se tak dobře, ale zase na druhé straně jakmile vidím, že to cappuccino prostě není cappuccino, já nemám problém ho vrátit. Jo. Vis to Tatra mlíko. Prostě to se nepovedlo. Byl takový pokus, já jsem si myslel, že to bude úplně mega fajn, protože to mlíko je nasládlý a bla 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 bla. Nebyl to mega fajn nápad. Tohle dobrý. Mně se asi jako úplně nejvíc do cappuccina ověřilo mlíko z Lidlu, to jejich krabicový. Já ho teďka zrovna nemám, ale jedno nejlíp se našlehává, nebo nejlíp, jedno z nejlíp se našlehává, dělá dobrou mikropěnu a já výhradně beru teda plnotučně mlíka na cappuccino. A daří se mi to nepřešlehnout, ani nemít nedošlehlý. Jo, takový prostě fakt dobrý mlíko. Tady ho mám. Tohleto. To už je prázdný, ale jo, to pilo s mlíko. To mě strašně sedí. Plus takovýhle kafe a jsem absolutně v pohodě. Tohleto se mě teda taky uvěřilo. Jo, dobře se z něho dělá mikropěna. Neměl jsem to přešlehlý, neměl jsem to nedošlehlý. Jsem spokojený. Ranní kafe, ranní života budič. Ruby Blend bych nedával na večer, a teďka je večer, já si ho dávám večer, točím tohleto video pro vás večer. Jsem zvědavý, jak to se mnou dopadne, kdy půjdu spát. No, já se přiznám, hraju Guild Wars a dodělávám Skyscala, takže nevím, kdy půjdu spát. Takže to kafe se mě možná aj bodne. Nemám, co bych tomu víc řekl. Pokud vy máte nějaké doplnění, prosím, pojďte do toho. Like pro kočičku, která není kočičkou. Můj největší oblíbenec. A... to je všechno, já se s váma loučím. Odebírat, lajkovat, sdílet, pokud se video líbilo, budu za to obrovský moc rád, nechat komentář, budu taky moc rád. A samozřejmě mějte pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.